2, 3, 4, 5, 6340. Tak, kdo dá víc? Forhand a jedna je můj. Tak jsem vám odstřílal, co byl vnout, ty vole. To mám krátko. To nesme právě, že musíš mi mání pořádnout. Já jsem nosil takhle vlasy. No, jenže to tě mlátili v umlem, víš, potom, že? Ještě jednou, mamu. Moment. To je Jirka. Mamu, poprvé. Já už to natáčím. To nevadí. To je jedno. Tak ještě jednou být. Mamu, poprvé. Já si musím takovouhle nějakou kameru pořídit. Tak hoďte. Tak ještě jednou. Počkej, máš tam zase prst. Nemám. My z první B poprvé. Nevíte, že to, že se tady chytali, ale pozdě. Jako když nebrali. No jo. A to já nemůžu. Nebrali, tak nebrali. O hodinu díl, kdyby se chytalo. Rovna jsem se rozchytal. Ne, tak to ne, to bych radši jít doma. Tak. No, myslím si, že každý je... Už, Míro? No, já bych mohl. Hodil mi to na triku. Dáme to ještě takhle, aby tam byla třeba ta blinka. Tak pojď Jiříku. Míro? A je to příprava Big Beatu, to je důležitý.